vás u mého prvního videa na tomto kanále. Doufám, že se vám toto video bude líbit a jestli ano, tak prosím zanechejte zde like a odběr a můžeme se na to vrhnout, tak jdeme na to. Načítá se. Tak, už jsme tady. Jdeme na to. To je hráč. Tak, naložíme mu. A, já dostávám. Dostaneš. A, umřel. Tak. Tam je hráč nějaký. Počkáme, si ukáže. Trouba. A, pojď sem. O, do háje. Dobrý. Showdown. Dám. Troubo. Můžeš. Tak to bylo easy. Tak, to byla první hra za tato video. Tak dáme si ještě pár her, asi 2. A teďka si otevřeme tady tu blbost. Coiny. O, hodí se. Tak. Jdeme na to. Takže teďka si vezmu jinou postavu. Vezmu si asi Leona. Tak a můžeme jít na to. Tak, už se to načetlo a jdeme. Mám tady hráče do háje. Mrtvá. Tohle asi taky umře. Tak, mrtvej. Aha, a ten jde do mě. Tak ten byl špatný teda. Tady pro tenhle box si zajdu, velice rád. Tak. Pohledu tam klona. Ukaž mi, kde je. Troubo, nachytal ses. Ha, GG. Let's go. Tak, to byla druhá hra. A teďka si dáme jednu poslední hru a půjdeme, už ukončíme toto video a už budeme končit teda. Tak, otevřu tady si vyklejmu něco z Battle Passu. Coiny, dejte mi je sem, prosím, děkuji vám. Tak, a teďka si dáme poslední hru a jdeme na to. Tak. Pojď. Troubo. Tak. A jdeme na to, jdeme dál. A, hráč. Umřej kufříkáku jeden, blbej. Tak, děkuji. A se vyhýluju. Hele, jde sem. Schovám se. Ať se tam fajtěj, nevadí. Poslední hráč. Pojď sem. Umřeš. Jo! Tak, toto byla poslední hra dnešního videa. Budu se na vás těšit příště. Zatím
Čau!